want it better than the weekend. Weekend, take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I'd fall for you. I want it better than the weekend. You can show me just what I'm missing. Pretend. Don't wanna. Ahoj dámy a pánové, mé jméno je Vencouse, jak jste si určitě všimli podle názvu mého YouTube kanálu na dámy a pánové, jak jste si mohli z názvu Erika přečíst, tak v tomhle videu půjdu do kina. Možná se ptáte někteří, na co půjdu do kina, tak já vám to hned jdu říct. Takže do kina jdu, jedeme na team building, takže je to taková česká komedie s Jakubem Prachařem a podobně, s Polívkovou a tak dále a tak dále, takže s fakt s českýma hercema, je to česká komedie, já se na to moc těším, za chvíli mě to čeká, za chvíli to začnou dávat. Takže já se na to moc těším. No, dámy a pánové, já se vám za chvíli ozvu v autě. No, dámy a pánové, ale ještě, jestli jste nedali like nebo palec nahoru na tomhle videu, tak to nezapomeňte napravit. A pokud ještě nemáte, tak můžete přikliknout odběru i se zvonečkem, ať vám neunikne další nový video. Takže v autě se vám ozvu. Takže dámy a pánové, jak si můžete všimnout, tak já už jsem v autě a jedu směr kino. Užívejte dál tady to video. Čau, ahoj. Dámy a pánové, právě čekám na přechodu, takže je to super a mám červenou a až bude zelená, tak se tak jdu a jdu pro lístky do kina. Já jdu ještě Saťkou, takže super a těším se na to, těším se na ten film, takže super, takhle se vám ozývám, že jdu pro lístky. Užívejte si dál, tady to video. Takže dámy a pánové, mám lístky, takže super, takhle to vypadá, takže já jdu. Čekám opět na přechodu a jdu taťkovi naproti, pak se někde sejdem a půjdeme do kina. Takže dámy a pánové, už jdeme do kina na ten film, už se na to moc těším, užívejte dál tady to video. Dámy a pánové, už mám popcorn, takže už mám i ten lístek, jak jsem vám už ukazoval, takže jdu do kina, jdu do sálu. Takže už čekám na film, než se bude promítat, užívejte dál tady to video. Takže dámy a pánové, už je po kinu a já jdu domů, jdu do auta a pojedeme domů. Užívejte dál tady to video. Takže dámy a pánové, už jsem v autě a jedu domů. Užívejte dál tady to video.
Dámy a pánové, tohle video je už bohužel u konce. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like nebo palec nahoru. Pokud ještě nemáte, tak můžete dát odběr. Nezapomeňte si přikliknout zvoneček, ať už vám neunikne další nový video. Ode mě už je to všechno z tohohle videa. Mějte se hezky a v příštím videu zatím ahoj.